zdravím, já jsem Superkalaťák a vítám vás v dalšího replay ze hry World of Tanks a také ve sportu, který se jmenuje Řecko-Římsko-tankový zápas. Kdo se přetlačí? T40, T80, T80, T40. A je to na ostří nože, opravdu nevím. Ale kdo přetlačí koho kanonem, to vím naprosto přesně. A T80 by si měla dávat sakra pozor, aby mě už neprovokovala. Poslední výstřel, poslední varování. Ještě jednou a koupí to ze zadu. Dobrá, vítejte v japonské vesničce, kterou se rozhodla zničit horda nenasytných tanků. Je tady spousta bugů, je to ze staré verze hry, ale nám to poslouží velmi dobře. Jsme tady s T40, nenasytným Američanem, který se rozhodl, že ukáže všem svým nepřátelům, co to znamená houfnice v americkém podání. T40, dělal jsem na ní recenzi a když se to nebude bugovat, uvidíte, co tenhle tančík dokáže, když se jeho posádka pořádně rozlobí. Ale to samozřejmě nemělo šanci. Vykouklo papírový tančík. Nabito za 6,90, to nabíjení je opravdu dlouhé na to, že se jedná o čtyřkový stíhač tanků, nebo čtyřkový tank, tak je to dlouhé to nabíjení, ale zase stojí to za tuhle stranu. Nebo ne? Uvidíme. Někdo se objeví, neobjeví. Výhodou té 40 je skvělý dohled. 400 metrů bez ventilace, bez optiky, bez binokuláru, bez 100% posádky. 400 metrů. Štuk. To je prostě lahůdka za 173. Druhý kill. Hetzer, co myslíš, že tam uděláš, chlapče? Ty se netrefíš? A já? Já se také netrefím. Respektive trefil jsem špatně. Od Matildy samozřejmě se nechci nechat trefovat, ale za toho Hetzera. No, buďme upřímní, stálo to. Stálo to za to PZ4D, no chlapec netuší, do čeho se pouští. 348, prostě pohodička, ne? Neplýtváme municí a trefujeme všechny pěkně na jednu ránu. Jinak vidíte to, že průbojnost u hečkové munice tohoto dělá 53, no ale poškození 410. Takže to nebyl nějaký až tak extrémní nadprůměr, samozřejmě, že nedáváte 400 každou ranou. To opravdu ne, ale tady tyto papíráky, právě jako PZ4, tak ty samozřejmě loupete jako oříšek. Matilda, já se nehodlám s ní přestřelovat, protože tu já mám na dvě rány, zatímco ona mě ustřílí velmi hbitě. Covenanta ještě. Já jsem papírák, to není potřeba si nic nalhávat. Covenant už ustoupil z cesty, mimochodem, podívejte se na to. Podívejte se, kam já ten kanon dám až do strany. Já se nemusím celý otočit a přesto úplně bez problému zaměřuji tam, kam potřebuji. No, tam jsem trošičku lítal. Artiny ve vzduchu. Proč ne? Sundáme je z nebe. Říkám, stará verze. Tohle si moc nevšímejte. Sextona. No, ta paráda. Válečníček doma. Vespe. Zaměřování je dlouhé a ta střela, ta letí jak babka do lídlu, ale přesto sláva Vespe. Sedmý kill, skoro 1000 damage na čtyřkovou bitku, myslím, že to není zlé. Jednoduše s tímhle stíhačem tanku dokážete velké věci. Odrážet moc nebudete, ale srandy si rozhodně ve čtyřkovém matchmakingu užijete mnoho. No a pak není samozřejmě problém dostávat tankisty hrdiny, tady to krásné zlaté M-ko, které ocení každý hráč vodka. Řekl bych, že můžeme říci, že i ti nejlepší hráči vodka jsou rádi, když tenhle ten odznáček, tady tohleto ocenění získají. No a válečník rozhodně mezi
nejoblíbenější medaile patří a patří právem, protože to vždycky znamená, že jste alespoň těch 6 kg v té bitce nějakým způsobem zařídili. No a jak jsem to zařídil já, to se podíváme i v druhé tabulce. 1013 expů, velmi příjemné, 7 kg, 975 damage. A vidíte to, konkurenční tým, a kdo je na prvním místě? T40, 858 damage. Takže je vidět, že když tenhle ten tank, tenhle ten stíhač tanků 4. týru americké linie uchopíte správně a nenecháte se zbytečně trefovat, respektive necháte se třeba trefit za 50 damage a někoho pak sundáte na ránu, tak je to v pořádku, ale jinak samozřejmě ideálně se nenechávat trefovat, tak jste, jak se říká lidově, za vodou. Poslední tabulka, 12 výstřelů, ještě jsem tam vlastně na tu Artinu pálil zbytečně, jinak by to byl pomalu co výstřel, to zásah a zničení, takže i nějaký ten rozparovač by byl, ale tak nemusí být to po každé ta tabulka plná medailí. Já myslím, že i takhle je to přijatelné. Tak jo, to byla taková lehká oddychovka, já doufám, že se vám líbila a já se budu zase u dalších replayů těšit. Tady Super Kravaťák a vy se mějte.